špatně vstávat, brzy spát, nahlas číst a pěkně psát. Potýkat se s číslicemi, netoulat se nikde sami. Nezlobit a rovně sedět, všechno umět, všechno vidět. A Bárta Tomáš z 4. A, Langer Tomáš z 3. B, Válková Nelinka z 2. A, Frýdlová Ivetka a Bára obě z 1. Jo. Neutíkej, ještě nejrušičku. Že toho mají hodně, tak tam je to čeká dvojnásob níž. Protože to je jiný systém, jiný způsob nankování, jiný učitel. Milí rodiče, milí žáci, předpokládám, že teda se vám dobře šlo dostat do školy. Jak to bylo? Kdo se těšil teda do školy dneska? Netěšil do školy? Je někdo? Já říkám, že někdy se nám nechce vstávat, komu se nechtělo vstávat dneska. Že to bylo. Už do školky nikomu asi nevrátíme, že? Tam už zůstali kamarádi. Co se bude... Co se bude tedy tohle učit? Řekněte mi. Někdo už tady pracuje na nějakých věcech. Co tu budete ve škole dělat? Řekněte mi. Víš, co tu budeš dělat? Číst, učit to číst, co ještě? Protože vy to musíte vytrénovat ty svaly a tu faktorku unesete, že? Jo. Tak já vám přeju, ať se vám tady daří, když se na vás přijde. Takže já vám přeju, ať se vám moc daří. A poprosím, abyste teda v souladu nebo v komunikaci s paní učitelkou třídní i domluvili nějakého zástupce třídního důvěrníka, protože nám tady pracuje při škole spolek rodičů. Poprosím vás, abyste byli vstřícní a nějakého styčného důstojníka, teda jste pomohli paní učitelce najít, ať můžeme předat adresy. A přišli jsme, já se vás zeptám, jak jste se do školy těšili, nebo kdo se těšil do školy?